Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je David Kotásek a vítám vás u dalšího podcastu firmy How is Hockey Tape. Mým dnešním hostem je česká hokejistka, která působí v současné chvíli v Americe, v Bostonu, Tereza Vanišová. Terezo, ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Já už jsem tady naznačil, že hraješ hokej a v současnosti v Americe, ale máš ještě něco, co bys o sobě našim posluchačům řekla? Tak, jako co se týká sportovní kariéry, anebo jako osobně spíš? Jen tak jako z mýho života osobního. Klidně to může být cokoliv, co tě napadne. Co bych řekla, no tak asi jsem trošku perfekcionista. A jinak, no tak jinak jako momentálně si celkem užívám léto. Vždycky se na to tak nějak těším, že trošku od hokeje zase vypnu. A když před tu sezónu je toho celkem dost všeho. Dál nevím, co bych tak řekla. Já bych se tě třeba zeptal, a už to budem trochu odkrývat ty karty, kdy ses k tomu hokeji dostala? Tak k hokeji jsem se dostala přes bráchu, vlastně ten je starší, ten je opět let starší a víceméně on začal hrát, no a tím, že já jsem si pořád jezdila na něj dívat jako malá, tak jsem to chtěla zkusit teda rodiče. Rodiče mi to teda přes moje přemlouvání dovolili a začala jsem hrát hokej, no a začala jsem bruslit. A pak mě to nějak chytlo a zůstala jsem u toho trošku díl, než by asi spousta lidí čekalo, no. A když jsi začala hrát ten hokej a v dětství ještě dřív, tak měla jsi i jiný sport nebo jakou aktivitu, které se zvěnovala, nebo máš třeba do dneška, nebo je to, vždycky to bylo a je to jenom ten hokej? No, já jsem teda víceméně hrála jenom ten hokej od malečka, no, že to bylo takový dost jednostranný, si myslím, ale mám jedno takový trauma a to, že jsem hrála na hudební nástroje a to mi teda vůbec nešlo a rodiči mi do toho trošku nutili a bylo to hrozný. Takže jsem nejdřív hrála na flet, no a pak jsem hrála na keyboard, no vůbec mě to nebavilo a do dneška jako na to moc nevzpomínám ráda. Ale co se týká sportu, tak více na něm ten hokej, no. Tak, ale to je zajímavá novinka, to si myslím, že bude naše posluchače zajímat, tady hokejistka v Americe no. A takovéto zkušenosti z dětství, ale u toho se asi dlouho nevydržela, to asi nebylo ono. No, já nevím přesně, jak dlouho to trvalo, ale nějak pár let si myslím, že jsem tam chodila, no, do té hudebky. A více na ně to bylo teda jenom proto, že rodiče jako se mysleli, že mám hudební sluch a nakonec jsem z toho vyklubala, že vůbec ne. Takže asi tak, no, víceméně to byl jenom ten hokej. S tím hokejem ty jsi hrála v Česku v několika městech, nebo samozřejmě i týmech, třeba v Písku, v Plzni nebo ve Slavii. Když se podíváš na ty týmy, kde jsi hrála, kde to pro tebe bylo nejlepší, když to zhodnotíš? Jo, tak já si myslím, že tak se to asi určitě hodnotit nedá, jako každý ten klub, nebo každý ty léta hokejový, kde jsem někde hrála, mi určitě dali něco jiného a posunuli zase třeba někam dál, no, takže to bych určitě jako nerada hodnotila. Já jsem začínala vlastně ve Strakonicích s klukama od malečka, tam jsem chodila i do školy, no, pak jsem se asi v 7. třídě přesunula do Písku, kde si teda jakoby hrála jako lepší ta soutěž, takže tam jsem pokračovala pak do mladšího dorostu a z mladšího dorostu už jsem pak tam vlastně skončila a šla jsem hrát zase zpátky do Strakonic starší dorost a pak jsem ještě hrála v Příbrami starší dorost ten další rok. Pak už vlastně víceméně jsem šla do zahraničí, no. A ještě plus teda jsem hrála za ženský, tak to jsem začínala. Úplně co si pamatuju, tak jsem začínala v Berouně, to by bylo nějakých možná 14-15 a pak jsem hrála za Plzeň pár let a pak a za Slávy, no, takže to taky bylo takový, ale to bylo víceméně ještě jakoby navrch, primárně jsem hrála s těma klukama. A co pro tebe bylo lepší, když jsi hrála s těma klukama nebo s těma ženskýma? No, tak určitě s klukama, no. Určitě, jako, to si myslím, že řekne asi každá holka, že ty kluci přece jenom ten klučičí hokej je jiný a je to pro tu holku daleko náročnější a určitě jí to víc motivuje, jo. Jako samozřejmě kluci jsou byli rychlejší všechno, jo, takže takový rychlejší hokej
Jediný, co tam je takový velký rozdíl, že oproti tomu ženskému hokeji, že tam se hrálo do těla, no, ale když jsme byli malí, tak si myslím, že se to ještě tak nějak dalo zvládat. Pak už třeba byly nějaký takový menší problémy s tou hrou do těla v tom starším dorostu, kdy už ty kluci přece jenom jako převahovali jak výškově, tak i hmotnostní. Rozdíly, takže to už pak třeba bylo takový, že někde jako musela jsem se dávat hodně pozor, no, to asi řeknou všichni holky, co hrály kdy takhle v tady těch kategorií mládežnic. A jak jsi to měla v těch letech tady se školou, jak se školou byla ten sport se školou, nebo chodila si třeba na sportovku v rámci toho, že vám vycházeli ve škole vstříc s tím sportem? No, bohužel nechodila, chodila jsem na normální gympl, no, s tím, že jsem to tady měla blízko ten gympl, takže jsem se rozhodla pro něj chodit na stretanský gympl, no. Samozřejmě, myslím si, že to je určitě těžší, když sportovec chodí na normálnější gympl, ne než na sportovní gympl, protože přece na mě jako by moc nevycházel stříc, co se týká toho sportu. Jako, kdybych si mohla teďka zpětně vybrat, tak bych určitě šla spíš na sportovní gympl, kdybych měla možnost. No tady bohužel ta možnost nebyla, takže asi tak. No. A ty si potom školu dodělávala v Americe, protože já vím, nebo jestli jsi to tak měla, protože já vím, že jsi byla tam na univerzitě. Jo, já jsem byla na univerzitě 4 roky a tam jsem si udělala bakaláře a teď dodělávám ještě jakoby magisterský studium, ale distančně. No tak to no. V současné době děláme všichni, no, to se bohužel jinak nedá. No, bohužel, bohu dík, nevím, to není v mojí kompetenci, abych tady rozebíral nebo hodnotil, ale a co tam studuješ v té Americe, po případě až jednou třeba s hokejem skončíš, protože že jo, sportovat se vrcholově nedá do konce života, tak třeba co bys potom mohla dál dělat, jestli to je něco s tou školou nebo... No, tak já dělám, vlastně dostudovávám se rehabilitační vědu, magistra a to a dělala jsem vlastně bakaláře, jsem dělala jakoby exercise science, nevím upřímně ani moc, jak to přeložit do češtiny, no a co budu dělat a jestli se budu vůbec věnovat té rehabilitaci, tak to zatím vůbec nevím. Baví mě víc věcí mě baví, ale určitě to směřuju, co se týká spíš nějakého jako takový té oblasti jako zdravotní nebo životní styl mě hodně baví, mám výživového poradce, takže ještě úplně nejsem si jistá, co přesně to bude, ale asi něco v takovémhle duchu, no. Jak si tady nakousla tu výživu, to je zajímavé téma, tak jak to máš teda jako sportovní výživa? Máš nějaký teda jídelníček nebo nějak, říkáš, že máš jako výživového poradce, takže on ti vždycky určitě nastaví na nějaké období nějak to jídlo a nemáš třeba problém teda s tím, já nevím, dejme tomu, že se musíš nějak udržovat, tím pádem jíst nějaké samozřejmě kvalitnější potraviny, ale občas by si zdala něco mekáč a já nevím, co nemáš s tím třeba problémy po této stránce. Já jsem to myslela tak, že já mám jako kurz výživového poradce, ne, že mám výživového poradce. To jsem špatně řekla. Jo. Ale jako takhle, já si snažím tak nějak, nemám to, nikdy jsem to neměla, takže bych měla vyložený jídelníček a vážila si, co jim a přesně jedla na gramy nebo takhle, jako já pořád tak nějak věřím takový té intuici a že to tělo si samo řekne, co potřebuje, tomu já třeba osobně jako věřím, ale tak samozřejmě záleží, v jakém období to je, jako neříkám, že pořád je samý jenom zdravý věc, to určitě ne, taky si dám někdy něco méně zdravýho, no, ale tak to si myslím, že asi všichni. A když ne, tak klobouk dolů. Já si myslím, že každý to tak nějak má. Posloucháte Howies hokejový pokec s Davidem Kotáskem. Ty nejlepší hokejové pásky a mnoho dalších doplňků naleznete na www.howieshockeytape.cz. Ale pojďme se teďka od toho jídla a od školy vrátit k tomu hokeji. Ty, když jsi byla v té Americe na univerzitě v Maineu, tak ty jsi tam, předpokládám, hrála hokej. Jo, já jsem hrála univerzitní soutěž. Divize 1, jakoby tu západní konference.
A v porovnání s tím, co jsi odehrála a zažila tady v Česku, byl tam nějaký markantní rozdíl, nebo se to jakž takž dalo, nebo pociťovala jsi to nějak? Tak v porovnání třeba, jako v porovnání s tím klučičím hokejem, nebo jakým teď jakoby myslíš? No já jsem myslel obecně, co jsi tady odehrála za ženské, za kluky, jako... No, tak jako já si myslím, že je to, že to je zase, jako, že to se úplně nedá srovnávat, že to je takový trošku, jako úplně něco jiného. Jako samozřejmě s klukama to taky srovnávat, jako nějak moc nemůžu, to je taky úplně jiný hokej. Jo, i tím, že jsou tam trošku pozměněny ty pravidla ohledně té hry do těla, takže je to takový jiný. A s holkama, tak samozřejmě dá se to třeba srovnávat, když jsme pak hráli jakoby z reprezentací nebo takhle i třeba z toho U18, do 18 let a tak, no. Ale tak ta univerzitní soutěž, je to určitá věková kategorie samozřejmě, od nějakých 17, 18 do 25 max, tuším. Takže tam nejsou tam, že jo, starší hráčky. Jo, je to takový nějaký, si myslím, přibližný věk, kdy ty holky jsou na takový dost podobný úrovni. Ono už se to, já si myslím, že ono už se to tolik, nebo já osobně mám takový pocit, že už se to tolik jakoby nemění. Že samozřejmě člověk se může jakoby zlepšovat, může si zlepšit fyzičku tohle, ale už tam nejsou takový velký rozdíly. Změny, jo, rozdíly. Hmm. Protože já si myslím, že i ty, i jako my, ženy se už vyspíváme dřív než vlastně muži, takže je to tak, že třeba už v 15 už jsem třeba byla na nějaký úrovni a bylo to třeba srovnatelný už třeba se staršíma holkama, ale už to není, nejsou tam žádný takový skoky, no. To třeba u těch chlapů si myslím, že pořád jsou. A obecně tam ten život v té Americe, když jsi byla na té univerzitě, teďka jsi v Bostonu, jaký je tam obecně život a zázemí a tak celkově, když to nebudeme teďka brát jenom na ten hokej? Jo, jako zázemí je super, jako já si myslím, že jsem si nemohla na nic stěžovat. Jakože je to úplně něco jiného a hrozně se mi líbí, jak Američani to mají udělaný i s tou školou, právě ty univerzitní soutěže, a funguje to daleko líp a prostě oni jsou rádi, když ten hokej nebo i jiný sport prostě hraješ a přitom studuješ, jo. Není to tak jako tady, když jsem chodila na gympo, tak tím, že jsem já hrála hokej, tak oni na mě koukali jako, co to děláš, jako jdi se učit. To je jediný, co můžeš dělat, tak jít po škole domů učit se a další den zase jít do školy. A nikdo nechápal, že já po té škole jdu ještě na trénink a pak se teprve musím učit, jo. Takže oni na to koukali, tady na to se úplně kouká jinak. Samozřejmě, to je moje zkušenost a myslím si, že je to zase třeba rozdílný oproti těch sportovních gymnázích, jo, že přece jenom ty lidi ví, jak ten sportovní život trošku vypadá a jak je to náročný, jo. Ale no, moje zkušenost s tímhle, takže já jsem byla hodně, hodně překvapená, že ta Amerika takhle jako suprově funguje, no, tímhle a zázemí, jako my jsme měli pak všechno, na co se jako vzpomeneš, tam prostě nebylo nic, jako že bychom nějak něco potřebovali navíc, nebo to vůbec, jo, to kdykoliv jsme mohli jít na let, prostě kdykoliv jsme mohli jít do posilovny, prostě vůbec to nebylo nějak časově omezený, no. Takže neměnila bys to? Ne, určitě ne, jako já jsem ráda za tu zkušenost. Kdybych ještě třeba si mohla vybrat, samozřejmě, tak bych si třeba vybrala lepší tým na té univerzitě, jo, to jsem si nakonec myslím, že jsem hrála za takový ten z těch horších tý naší konference, ale ve finále jakoby jsme taky měli dobrý dva roky, kdy jsme postoupili až do toho finálového turnaje, takže zase je to takový, že ono je to dost vyrovnaný a no, je to těžký. Jako já jsem ráda, že za tuhle zkušenost určitě, že jsem tam mohla i vystudovat a já si nemůžu si stěžovat na nic. A ty hraješ teďka v Bostonu v NVHL, doufám, že jsem řekl dobře, což je, a na tom je zajímavé to, že vlastně v celé té soutěži jste jenom dvě Češky, ty a ještě druhá, pokud vím. Mm-hmm. Jo. Tak jak to tam funguje? Jaký je to jako svět hrát tady v té lize? To už je přece jenom zas trochu něco jiného, než hrát nějakou univerzitní ligu. Má to blízko k mužské NHL, že jo? Takže jak to tam jako tak funguje? No, jako je to spíš takový, že
třeba na té univerzitní soutěži to bylo hodně takový, že jo, jsem měla prostě, nebo hráči měli meetingy s trenérama a prostě pořád se něco probíralo a pořád prostě se něco řešilo ohledně hokeje a tady už mně přijde, že třeba naši trenéři tomu jakoby nechávají volnější průběh, už tam mají jakoby hotový hráčky a už jako nám, já nevím, ani na střídačce nám nevyčítají nějaký chyby, protože já si myslím, že ta hráčka i ví, že třeba tu chybu udělala jako a nejsou takový, že by tam po nás nějak jako šli v tomhle směru. Je to takový hodně už, já nevím, takový jako takový profesionální přístup, jakože nikdo to úplně tak jako nehrotí, že by vám chtěl, já nevím, to nějak jako, nebo radit jako o všem a takhle, je takový volnější dost tomhle stylu, než ty univerzitní lidi, no. A tím pádem máš tam i profismlouvu a všechno tímto způsobem zařízené? Jo, normálně jakoby kontrakt a takhle, já ještě na příští rok úplně nevím, jestli se tam budu vracet nebo ne, protože je to takový ještě jako vyjednání, mám ještě jako jiný nabídky tady z Evropy a trošku mě to i láká zpátky do Evropy a hlavně příští sezona je dost nabitá, co se týká reprezentace, že hrajeme vlastně tu kvalifikaci a kdybychom se dostali i na olympiádu, tak bych chyběla i hodně zápasů v té celé lize, jo, že bych ani moc jakoby třeba chyběla skoro polovinu zápasů, jo, takže já pořád přemýšlím ještě, co podepíšu na příští rok, ale je to, no, uvidíme, nevím ještě. Takže je možné, že by se konal comeback do Evropy, jo? Nebo možná zpátky domů, ale jo, do Česka asi ne, to spíš třeba zkusit Švédsko, Finsko. Do Česka ne, jako jediný, co tak jakoby asi to Švédsko, no, to přemýšlím ještě, no, ale právě je super, že i ta švédská liga to má udělaný, že to má právě ty reprezentační pauzy i na ty srazy a na ty turnaje, kvalifikace a tohle, jo, protože ty hráčky tam samozřejmě pak jezdí z těch klubů, no, kdežto v té NVHL tam prostě hraje minimum Evropanek a nemají to tam zařízený pro hráčky, co by měli jezdit tamhle za evropský národní týmy, hrát turnaje a tak. Nejsou tam žádný repre pauze, nic. No, takže je to jiný, no, určitě. Tak ono je to samozřejmě problém i v NHL, že ty týmy často nepouštějí na olympiády ty nejlepší hráče, takže samozřejmě ten problém tam, jak jde teďka vidět, se přesouvá i do té vaší ligy. No, ale zase je to i tím, že vlastně oni tím, že ty Američanky, Kanaďanky, co hrajou za národní týmy Ameriky a Kanady, tak si vlastně vytvořili svoji vlastní soutěž, jo, takže ty nehrajou v tom NVHL nově, nevím kolik let je to zpátky, to nevím, to bych kecala, myslím, že takový 2-3, nevím. A takže oni mají jakoby svoji vlastní soutěž, kde je minimum týmů a oni jako to udělali jako na protest. Myslím toho, že jako dostávají, že by chtěli prostě zvýšit platy a takhle, no. To, co já jsem slyšela, nevím, samozřejmě do toho nevidím. Ale takže to, no, takže vlastně oni ani proč by dělali reprezentační srazy, když tam jakoby reprezentantky Ameriky, Kanady nejsou. A jak říkám, tolik holek z Evropy tam není, jo. Je tam pár, co vím, takže to jakoby neřeší tam takhle, no. No, je to takové zamotané, to asi spolu tady nevyřešíme, no. Ale můžeme spolu vyřešit. Můžeme spolu vyřešit další věc a to je ta reprezentace, ty jsi už se o tom zmínila. Tak posloucháte Howies Hokejový pokec s Davidem Kotáskem. Ty nejlepší hokejové pásky a mnoho dalších doplňků naleznete na www.howieshockeytape.cz. Ty jsi prošla už i jako mládežnickými kategoriemi v reprezentaci, ty jsi teďka normálně v ženské repre, že? A no. Za ty roky, co tam jsi, tak čeho si tam nejvíc vážíš, takový největší úspěch, co se vám podařilo? Tak já si myslím, že asi největší úspěch byl pořád do těch 18 let, jak jsme hráli maďarskou mistrovství světa a tam jsme získali bronz, no. Tak to je asi takový největší úspěch jako reprezentační. Pak jsme vlastně jakoby s Ačkem vyhráli tu první divizi, no, ale to je přece jenom, není to top divize, kde by se hrálo s top světovýma týmama, ale je to ta divize jedna, no.
kde jsme teda pak postoupili do té top divize, ale tak to byl samozřejmě taky úspěch, ale pořád si myslím, že vyhrát ten bronz z té top divize do 18 let byl asi větší. Tak to rozhodně a dodatečně gratulujeme, myslím si, že to ocení i posluchači. Díky. A co se týče reprezentace, tak tam samozřejmě asi nejbližší plány, to je to dostat se na olympiádu, jak jsi sama říkala. Jak moc těžké to pro vás bude z tvého pohledu? No tak my teďka vlastně v srpnu máme to mistrovství světa, tak tam doufám, že se nějak rozehrá. A v listopadu je ta kvalifikace, no. Takže tak já si nemyslím, že tam máme nějaký týmy, který by byly neporazitelný, nebo jak to říct, jako který bychom nemohli porazit, to určitě ne. Já si myslím, že jako by na všechny ty týmy máme, ale prostě jde o jeden zápas, no. Takže ono je to takový buď a nebo. Vždycky, když se jedná takhle o ten jeden zápas prostě o tu jednu výhru, jo, s každým tím týmem samozřejmě, tak je to jako těžký, no. Vždy by se třeba hrálo playoff na, já nevím, 4 vítězní, že jo, tak je tam přece jenom pořád taková to jako jiná šance, ale tam může se nepovedl zápas, no, a je to, no, to. Ale já si myslím, že by se to snad mělo podařit, no. Tak uděláme pro to všechno a tak snad to tam nějak bude. Tak taky bych vám přál, aby už to bylo v takovém režimu, aby tam mohli být i diváci, ne jak třeba teďka na mistrovství světa, že? Aby to i z psychického hlediska ta podpora, že tam ti lidi budou rozhodně tomu vždycky přispívá nebo prospívá. Je to jo, lepší. Jo, to určitě, no. To by bylo super a hlavně co hraje v Česku, takže by i lidi mohli třeba přijít zafandit, možná nějaký... Tak to no, tak to by bylo fajn. Tak teďka si nalákala potenciálně pár stovek lidí, takže pokud to vláda umožní, tak si myslím, že lidi na stadionu budou. Jo, tak snad jo, jako já si myslím, že to není tak hrozný hokej a my jako docela bojujeme a snažíme se, takže... Já jsem to tak vůbec nemyslel, že by se na to nedalo dívat. Jo, a takže spousta lidí to stejně řekne, takže ono je to... No, to mě vede k otázce, jak teda jako vnímáš ten pohled lidí na ten ženský hokej obecně. Teďka si tady řekla, jako spousta lidí řekne, na to se nedá dívat, že tam jezdí holky, jako tam nějak, jak to teda obecně vnímáš? No, já si myslím, že asi jak jsem to řekla, no, já si myslím, že hodně lidí jako řekne, že by na ženský hokej se třeba dívat nešlo, že to jakoby, že se na tom dívat třeba nedá, nebo že to je, není to tak rychlý, jo, není to prostě takový jako... tak zábavný asi, no. Ale jako já si myslím, že kolikrát opak je pravdou, jakože kolikrát já si myslím, že pořád jako ty lidi to vlastně srovnávají s těma chlapama, jo, ale on tím, že jak jsem říkala, jak jsou tam trošku jiný ty pravidla, co se týká té hry do těla, tak je to trošku jakoby jiný, ne že jiný sport, to nechci úplně říct, ale je to trošku jiný ten hokej, jo. A je to třeba i spíš si myslím jakoby o té taktice a takhle, jo, když tím, že se tam vlastně nemůže úplně hrát tak do těla, tak je to takový. Ale já jsem určitě proto zavést hru do těla, no. Protože já si myslím, že pak by i ty lidi třeba tam chodili víc a se na to koukat, že by to bylo i pro ty fanoušky, pro ty diváky, že by to bylo jako lepší pohled. Samozřejmě není nic drastického, to určitě ne, ale hokej je kontaktní sport a bez toho těla je to kolikrát takový ošizený o to, no. No samozřejmě, to je zajímavé, ale tak s tím bys musela jít asi na svaz a nějakým způsobem to řešit, jenom, že oni pak prostě... Oni pak jako řeknou, co se tam budete mydlit, to necháme chlapům a vy se tam můžete třeba objímat, ale na to se dá taky hezky dívat. No. Z pohledu fanouška. Teď bych se přesunul k firmě Howies. Jsem přesvědčený, že firmu znáš a tak by mě zajímalo, jakou bys nám dala nebo našim fanouškům, posluchačům recenzi. Tak já si myslím, já jsem byla vždycky spokojená. My jsme měli i v Americe Howies víceméně všechno, tejpy, kaničky do bruslí, vosky, takže tuhle značku znám velice dobře, co myslím a vždycky jsem s tím neměla jakýkoliv problém. Vosk na hokejky krásně voní, takže určitě.
určitě jako paráda. To jsem ještě neslyšel tady od nikoho, to je zajímavá novinka. Tady každý člověk řekne něco jiného, ale samozřejmě samé pozitiva. Takže ty na tom vosku oceňuješ víc jako tu vůni, jo, než tu funkci. Jako stojíš u toho a čucháš, no, jo? No, jako občas, no. A je to, taky, to je taková jako předzápasová rutina, že si k tomu tak přivoním a už vím, že jdu na ten zápas. Takže vlastně ty, když si nečuchneš k vosku, tak hraješ blbě. Tak nemůžu hrát. No. Nemůžeš jít ani na led. Tak tím pádem máme jasné, že co se týče tebe, tak u tebe to bude do konce tvého sportovního života s Howies. To by jinak nešlo, ne? No, nešlo, no. To jako já bez Howies ani ráno. V rámci reprezentace máte taky pásky nebo vosky? Vosky ne, ale pásky, no. Pásky a myslím, že i tkaničky. No, tak tam si můžeš taky potom, když tak přičuchnout a třeba to dovede váš tým až na tu olympiádu. Tkaničkám. No, tkaničky radši ne, to by se ti mohlo zcucnout do nosu, to by bylo nepříjemné. Radši zůstaneme u toho vosku. Ale tak nicméně děkujeme za pozitivní ohlas, pozitivní recenzi, toho si vážíme, jde vidět, že firma představuje kvalitu. Jo, určitě, já bych vám řekla, kdyby mi něco nevyhovovalo. Jo, dobře, no, tak já už jsem tady za těch 50 minut zjistil, že ty s tím problém nemáš, tak to jsou rád, že se o tom nezmiňuješ. Ne, tak já bych se zmínila určitě, ale fakt Howies mi vyhovuje, takže vůbec žádný problém, super, super věci. Dobře, ještě jednou děkujeme. A co se týče tebe, probrali jsme hokej, probrali jsme Howies, probrali jsme všechno, ale ještě by mě zajímalo, tak tvůj osobní život, jak to máš, jak jsi jako člověk, co ráda děláš, když není škola hokej, s kým co ráda třeba děláš, jako takovéto věci. Trochu odkryjeme tak, karty, ne, tady? Jo, no, tak co ráda dělám, tak v létě ráda hraju tenis. To je takovej můj sport číslo 2. I když mi to nejde, tak se pořád snažím, jako, a snažím se to hrát. Snažím se trénovat, aby mi to šlo. Ale, no, to je jedno, no. Dál, jako, víceméně, nevím, no, tak ono víceméně, jako, ono není tolik času na ostatní věci, jo. Že přes sezonu je vlastně ten hokej. Já teď ještě vlastně momentálně studuju, tak dělám školu a jinak, co mě tak dál baví, tak mě baví hodně věcí. Já mám ráda jakýkoliv pohyb, takže já můžu jít hrát cokoliv, nebo jít běhat, nebo v zimě bych jezdila lyžovat a cokoliv. To mě baví asi ze všeho nejvíce hejbat, takže asi tak o mě, no. Ještě něco konkrétnějšího. Takže celý život tak jako v pohybu. Jo, přesně, celý život v pohybu. Hrát se hrozně nerada nudím, no, takže já když se nudím, tak jako z toho jsem úplně nešťastná, tak si vždycky něco musím najít, abych se nenudila. Takže není to tak, že by si třeba dokázala jenom tak lehnout, pustit si film a vypnout. Ne, jako to už musím být hodně unavená, ne. A jako pak, a tak samozřejmě taky se to stane, že člověk unavený, tak se jde lehnout k filmu, to já neříkám, že ne. Ale jako, že bych třeba jako celý dny třeba vydržela vyložení nic nedělat, tak to já jako upadnu do depresí a to nejde, no, v mém případě. Bohužel. A ještě by mě zajímalo, jaké jsou tvoje jako životní a sportovní cíle do budoucna? Tak sportovní cíl je asi teď momentálně, nebo asi určitě ta olympiáda tenhle rok a můj příští rok. A životní cíl asi být šťastná a dělat něco, co mě bude bavit. Živit se tím, co mě bude bavit a naplňovat. Tak to jsi pěkně zakončila, to je takové poselství asi i pro naše posluchače. Já bych ti chtěl teda poděkovat za rozhovor, myslím si, že bude přínosný. Chtěl bych ti hlavně popřát hodně štěstí, zdraví a hlavně těch úspěchů, ať se podaří ta olympiáda a taky nějaké možná nové angažmá, jak jsi říkala. A budu se, když tak, těšit zase někdy na viděnou. Jo, děkuju moc. Já bych se chtěl ještě rozloučit i s našimi posluchači a s vámi se taky budu těšit příště. Mějte se.